Ahoj děti, podíváme se na stranu 5, cvičení 1, přečteme si zadání. Správný zápis označte křížkem. Vidím zde tři úlohy, prohlédnu si úlohu A, co zde máme narýsováno. Je zde přímka P, bodka a mám vybírat ze zápisu bodka leží na přímce P nebo bodka neleží na přímce P. Jasně, bodka neleží na přímce P je narýsovan úplně někde mimo tu přímku. Úloha B. Zde je narýsovaná přímka C a bod S, který leží na přímce C, jasně, takže vybírám tento zápis, bod S leží na přímce C. No a co mám narýsováno tady? Přímá čára není popsaná malým písmenem, takže jak se tato přímka jmenuje, mhm, tady přímka AB, takže k popisu této přímky byly využity tyto dva body, no a mě zajímá zda bod L leží nebo neleží na přímce AB, no samozřejmě, že leží tady, no vybrali jsme Výborně, vybrali jsme správně. Takže co jsme si to pro, procvičili? Procvičili jsme si vzájemnou polohu bodů a přímky.